potřebuje, no. Protože bez něj nemůže večer vystupovat. Jo, jo. Já se podívej. No. Okamžitě mi to vrátí, to předtím. Moje Míre, no. Neviděl jsi v cirkuse takovouhle červenou věc, tak? Která vypadá úplně stejně jako exotický kořen. No. Akorát je to šášu strašně jenom tady to. No. Jo! Jo, jo! Počkej, thank you.